Dobrý den, milí diváci, je úterý 20. března a sem do Mohelnice zavítal známý český režisér Zdeněk Troška. Já vás tady vítám na pořadu Úsměv Zdeňka Trošky s písničkami Simony Klímové a nebojte se, nebudu tady sama. Tady vedle mě je zatím místo prázdné a ono se zaplní. A protože to nebude jenom povídání, ale budou to i písničky, tak hned, aby se začalo jakoby zvesela, tak já začnu písničkou. Je za minutu 12, je ozvěna v síni, cizí kroky myslí šlapou a na mě jde strach. Je za minutu 12, mý obránci líní, zase spí s husí kůží na manžetách. Přátelé, jsme moc rád, že jsme se k vám dostali, protože jste viděli včera zprávy a viděl jste tady ty sněhový, já nevím, kde to berou, tak vyjedeme dneska, jaro všude, suchý silnice, pár aut na cestě. Pane Trošku, dobrý den, dnes jste zavítal sem k nám do Mohelnice. Co se vám vybaví, když projíždíte naším regionem Mohelnicko-Loštitsko? Já jsem tady už se pohyboval před léty 32. My jsme tady na Bouzově a v okolí hradu natáčeli pohádku o princezně Jasněnce a létajícím ševci a bylo to nádherné natáčení s nádhernými lidmi, bezvadný, úžasný a hrozně rád na to vzpomínám. A vy jako známý gastronom Loštické tvarůžky. No jistě, tak to nemá chybu. Na všechny způsoby. Já mám strašně rád všechny tyhle ty smradlavý sejry. Normálně syrový, jak se říká, i obalovaný, na všechny způsoby. Teď právě můj asistent tady si dal vedle v hospodě kuřecí kapsu, právě plněnou ty tvarůžky a říkal, že si strašně pochutnal. A jaký ten způsob máte nejraději vy z tvarůžky? Mladý muže, já jsem nadšený všežravec. Já jim úplně všechno. A s velkou radostí a kdykoliv, takže mě to je úplně jedno, když je přinesete jen takhle, já takhle na prkínku stačí nakrájet, popepřit malinko, jo, to a můžete chleba s máslem, mám to takhle, je to velikánská dobrota. Jaká je dnes v Mohelnici publikum? Jsou úžasní, reagují bezvadně, smějou se a když se díváte právě z toho jeviště do toho hlediště a vidíte ty lidi, jak se usmívají, jak jsou jako spokojení, tak to je ta největší odměna, které se vám může dostat. Na čem v současné době pracujete? Co chystáte nového, na co se můžeme těšit? No, teď máme v kinech pohádku Čertoviny. Začali jsme s ní v začátkem ledna. Potěšilo mě, že za 2 měsíce od nasazení do kin má přes 300 tisíc diváků, což je na pohádku, která se hraje odpoledne, protože dopoledne jsou děti ve škole a večer se hrajou filmy pro dospělí. To je pěkné číslo. A teď dáváme dohromady, máme tam 2, nebo dokonce snad 3 takové náměty na pohádku. Uvidíme, který to vyhraje, to zatím se ještě nerozhodnul, ale hlavně dávám dohromady znova oprašu scénář na Čachickou paní, ale to je přímý přepis toho románu Jožiny Žňánského, který ho všichni znají. To znamená, práce bude dost. Práce je víc než dost, no už jsem 2. rok v důchodu, tak říkám, že jsem prase, to znamená pracující senior, rozumíte, ale mám tolik energie, že teda jako opravdu mi to nepřipadá, že já mám pořád pocit, že jsem předvčírem vyšel ze školy. Chtěla byl hezký čas, bez trenek, chtěla mě dělat.